Co? Nic? Já nevím, čím to je. Ty vole, Pavel. Mě se z něj oči normálně postavilo péro. Co mám dělat? Dobrý den. To je ten z těch soutěže, jak se tam ptají lidi na jednoduchý otázky a dělají z nich debily. Hele, pošťáku, počkej venku. Prosím vás. My to tady zatím rychle proberem. To je pičovina. Ty tam musíš jít, Luďku. A naprosto seriózně promluvit o tom, co tady z toho cikání dělají. Došlo se sběrem na posud na střední? Komu chceš nakecat, že máš střední? Tip. No, tak se chovej slušně, komiku, seš tady jenom jako očkování. Vyblný nádžel. Drž úhel, Franto, nebo jdeš. Nechal se kvůli svýmu politickému přesvědčení vyhodit z práce, ty mrtko. Trvalmička. Ahoj, kočko. Kde jinde by měl majitel hospody brousit servírku než v kuchyni? Absolutně neexistuje lepší prostředí. Ty vole, Pavel. Já jsem respektovaný občan, Romano, mě nemůže najít hůl. V mojí hospodě se nějaká černá huba nebude usmívat na moji servírku. Vem flešku a pojď se mnou dozadu. Přetáhneš mi do kompu nějaký péčko. Otče, potřebuji vyspovídat. Ale co, já nebudu před Bohem nic tajit, prostě mi poslední dobou nestojí. Buď pevnej, Luďko. Měl jsem do myčky dneska, teď tam dělá Pavel. Zkus to setřít tady ještě trošku. Nic. Tak to zkusíme v té myčce. Ne, do myčky já nejdu. Mně se z něj oče normálně postavilo péro. Já jsem ho nepřešel, vole, na ženskou. Měl ses k tomu postavit jako chlap, Luděne. Tobě já už prostě nenalil. A ty hermafroditě taky ne. Díky, počkej, to je moc. Ale to nebylo jenom takový to obyčejný ťuknutí v buřtíku, ne, to ne, tohle faráři, ježiši, to byl regulární mákon, to bylo až nepříjemný. Je to dílo satana, Luďku, to jsou kastrace, depilace, lasery, hemisféry jim provazujou. On není žena. A mě to úplně uprdele. Kde se to v tobě vzalo, Edo? Ty vole, to já nevím! Vy tam chlastáte, otče. Vy se tam normálně nalejváte. Ty vole, já se tady zpovídám. Odsvěceným kostele, falešnýmu faráři, které vy kukote, ty vole! Vy nejste opravdický farář. Edo, nechceš vyspovídat? Řeku, otče, já mám nevěřící období. Jste jenom obyčejnej alkáč. Ale to neznamená, že ti nemůžu pomoct najít zpátky správnou víru. Ale já nevím, ale mě to teda přijde jako rada úplně z prdele. Chcete pivo? Ale jo. To je blacklist Severky. Je na ní čtvrtina mostu plus kompletní Chánov. Mezi náma se vytvořila nepřekonatelná propast. Ty buzno, vole! Buznu ne, vole, to ne! Tak si pravák nebo levák, ty vole? Je to jedno. Ženská je jako tramvaj z Mostu do Litvínova. Vází s tebou ze strany na stranu a nakonec tě odveze do ještě větší prdele. Ty vole, vole! Já jsem se úplně normálně přeřekl, já jsem chtěl říct Romanu a vyšlo ze mě Dášo. Co čumíte? Úhel, Franto. Obsession. V noci se mi zdálo, že si beru Pavla. Měl na sobě smoking. Já měl bílý krajkový šaty. Co s člověkem neudělá jeden blbej vejšlap na kopec? Edo! To mi nestačí, že tě musím tolerovat v hospodě! Musíš si víc! Čočky, nesedni si tamhle, budeš krejt, Franto. Tak tohle je na mě moc. Máte klubovou kartu? Tady je to na klubovou kartu. Freon v piči. Já jsem fakt debil. Zepít jako pec, ty vole. Bych za sebou měl něco dělat. Aspoň koupit ty hole. V mojí hospodě si nebudete dělat nějaký procikánský biznis a používat k tomu mojí Wi-Fi. Pak se fará s Čočkinem nasrali, že jim pořád vypínám Wi-Fi. Tak chodí po městě a loví signál. Miluju. Ne, ne, ne. Ano. Fuj. Miluju Dášu, Luděne. Hele, já jsem tě vždycky respektoval, vždycky jsem tě, vole, uznával a ty zdal vždycky na mě, takže mě poslouchej. Ty se s tím cikánem usmíříš, normálně mu, vole, odpustíš a dáš všechno do pořádku. Víš, co mi řekla jedna kurva v bordelu? Vím prdel, Franto. Že láska si nevybírá. Buď zatáhle, Luďane. To je úplně normální už dneska. Co? Já se jako dost zakládám na tom, že něco nikdy neříkám. Pičo! Teď to něco chce ven. Ty vole! Co je tohle kurva zase za pičovinu? Ty vole. Dášo! Tady je to jak Findy. Já vím, já jsem vůl. Cikáni neumějí Facebook.
Já ti do toho šanonu přicvaknu prděl, ty židáku! No jo, tak když město, tak město, tak jo, tak vždycky musím. Všechno dobrý. Ale úhel, Franto. Jasný.